No nic, tak, ale teďka teda nás čeká Open TTD. Ale ještě předtím, než se na to teda přepnu, nebo než si to tady nachystám, tak můžete napsat něco do chatu. Pokud je to dotaz na mě, tak začínejte s zavináček Geek Studio a já vám na to rád odpovím. A teďka i při tom Open TTD všeobecně chatu se budu stát moc víc věnovat, protože přece to je taková trošku víc odpočinková hra. Tak. Dobrý, takže ještě teďka pustím nějakou hudbu na pozadí mezi tím. To znamená, mohl bych pustit například, jo, pokračovat té armě, proč ne. Tak. A potom pustím Open TTD hudbu pochopitelně k té hře. No. Tak koukám, že tam stále je dost lidí, fajné. Tak jinak, jestli jsem nějaký váš komentář, lomeno dotaz, teda přehlédl, který se směřovali na mě během hraní Army 3, jak můžete napsat znova. A... Čuchajda, kde se tohle říká? No to, já jsem to slyšel mnohokrát. A nelze převzít kontrolu nad AIčkem, když se odpojíš z serveru a znova připojíš. To nejde, ty jakoby ztrácíš jakoby pro tu hru nad ním tu kontrolu, ty se připojíš pod novým ID, že jo? Jo, takže to nejde. To může maximálně Zeus ti zpátky jakoby dát ho pod kontrolu. Nebo se to samozřejmě dá udělat skriptem a tak, jako ty možnosti jsou, ale jako obecně to ve hře není. Z toho, jakým způsobem je navržená, že jo, jakoby to vlastnictví těch jednotek. A ono v okamžiku, jakoby, kdy se ty odpojíš, tak oni vlastně vzniká nová pro ně skupina, kde z nejvyšší hodností nebo první ve skupině se stává jim velitelem. A když se připojíš zpátky, tak jsi už v jiný skupině, takže z toho důvodu nad nima to velení zpátky nezískáš. Na některých multiplayerových serverech vím, že třeba v Armě 2 to bylo ošetřený, že tam právě na tom té misi třeba byl nějaký takovýhle skript udělaný, jenže to se způsobovalo nejrůznější další bugy a problémy s tím, takže ono jako. Proto se to až tak moc nepoužívá, to je prostě tím, jak je napsaná ta arma. No, jinak koukám, opravdu tady asi nebylo moc na mě nic, takže dobrý, no. Já si vypnu i Steam Friendly a teďka už nikdo neotravuje a půjdu na Open TTD. Není. George Vismo, není tam potřeba, je to Vanilla server, nic nepotřebuješ, žádný DLCčko, nic. Jo, jsou lidi, kteří chtějí, abych ten Liberation začal pouštět, nebo jakoby tu mapu předělal do mapy Tanoe. Potom by byl potřeba Apex, pochopitelně. Ale právě proto já to pořád nechávám běžet buď na Maldenu, nebo na tom Altisu, protože potom to může jenom člověk, kdo má armu bez jakýhokoliv DLCčka, tak se tam může připojit. Na Maldenu to však už dlouho neběželo, protože Liberation se stalo docela oblíbeným serverem a jde o to, že ten Malden je moc malý. Jo, Malden mají všichni, ten dostali zdarma, že jo, z Orange DLC, až na to, že ten Malden je tak malý ostrov, že ho jde zabrat za den hraní, jo, že když se tam prostě připojilo těch 20 hráčů, tak ho dobili za den a ono potom jako když furt rozehráváte dokola, tak ono vás to přestane bavit, že jo, takže proto je tam ten Altis, protože toho trvá zabrat tak 2 týdny v průměru, že je přece jenom trošičku jako taková prostě kampaň, že se tam lidi připojí, něco dobijou, potom další den se připojí, zjistí, že třeba AIčko asi co dobilo zpátky, vozí ty zásoby, je to takový prostě opravdu, že si připadáte, že to nějaká kampaň. No ne, že to je prostě hraní na jedno odpoledne a potom celý vlastně znova. To působí tak trošku zvláštně v tom počtu hráčů už potom, no. Takže takhle to je a... Jo, tak jako čuchajdy, jako já nevím, no. Jako na Ostravsku se to říkalo docela často, no tak jako ono dneska už se to moc nepoužívá, že jo, protože čuchajdy se jim říkalo, protože byly parní lokomotivy, které prostě vydávaly takový zvuk, že jo, že to bylo čuch, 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 čuch. Prostě jak, že jo, zrychlovali. No, jak jsem říkal čuchajdy, no, protože prostě to bylo vlastně zkomolenina toho zvuku, který vydávali prostě při jízdě. No, a potom jak se začali dělat dieselový a elektrický, že jo, lokomotivy, no tak to přestalo, no tak jako vymizel ten termín, ale tak jako myslím, že lidi, kteří mají rádi železnice a vláčky obecně, ať už jako třeba modílky, že si doma dělají, nebo hrajou hry, nebo se o to prostě nějak jinak pasivně zajímá, jak by to měli znát. No, vím, že docela lidi to znali, když jsem ten termín někdy použil. Dobrý, tak a jinak koukám.
Ahoj, máš zapnuté followery. Nevím, jak to myslíš? Jako alerty jo, si myslíš jako něco jiného? Chat mají všichni dostupný. Co není dostupný je subscribe, odběr jako takovej, protože nejsme partnerizovaný Twitch kanál. Donate nicméně je možný je poslat, kdybyste chtěli. To tam však vidíte, to asi nemá smysl říkat. No a teda nevím, jak jinak to ještě mohl myslet. Do té followery. OK, tak a teďka teda do OpenTTD, já jenom přemýšlím, jo, já to budu muset ale pustit jako v okno, protože ona ta hra neběží ani přes DirectX, ani přes OpenGL. Takže jak já to nahodím, já budu muset si sem hodit, jo. Takhle to udělám, tady to maximalizuju. Tak a jinak žádný další otázky jsem tady na mě nezahlíd, tak asi jdem do hry. Klik. Je to tam. Dole je malinkatý černý proužek, ale tam stejně zdí ten statut text, tak to ničemu nevadí podle mě. Ale je to docela OK. Chat byste tam mít měli. Alerty taky. Takže tak. Koukám ještě řešit dotaz. Jaký komunikační program používáte pro Armu 3? No Task Force Radio. Já nejsem moc velký fanda Acru. Mě to Task Force Radio, hlavně teďka v té beta verzi, připadá lepší. A jinak tadyhle je odkaz, já už jsem ho párkrát nahozoval. Tady máte odkaz na všechny povolené addony na Liberationu. A právě tam ten Task Force Radio naleznete taky mezi nima, pochopitelně. Jinak se na ten server dá ale připojit i bez těch módů. Nebo jenom s některýma, pokud by byl zájem. Tak jinak tady asi nemá smysl dávat kameru. Ono by to jenom tak nějak asi překáželo. A ještě si nechám pustit tenhle ten pěkný soundtrack. No a mezi tím já si tady otevřu teda OpenTTD, kdy my jsme to skončili. Tyjo, který to je safe, já se musím teď podívat. Moje, to bude asi moje. A ne, to nebude správný safe. Ne, uložit, načíst. Rozbil úplně, tak. Zajména? Ne, to je to, co hrajeme s Radkem. Takže S1? Ano, to je to správný. Jo, to je to, kde jsem se snažil letecky transportovat dřevo a nevyšlo to. Jaja, to je správný safe, takže já to teďka stopnu a začnu se tady pomalu rozkoukávat. Takže ještě, jestli máte nějaký dotaz, tak ho napište, potom se teda nějakou dobu budu se věnovat tomu hraní, rozvíjení tady mojej transportní společnosti. Jaká se vůbec jmenuju? Moje firma, aha. Hej jo, Bořek Stavitel se jmenuju, si vzpomínám. Ale firma se jmenuje moje firma. Moje, jenom moje. Tak, asi musím vzpomenout, tak jsem tady. Já tady se. Tak nějaký prachy mám. Ale mám vyřešený. Otázkou je, co jsem tady teďka chtěl někde budovat. Určitě jsem nějaký plány na konci streamu měl, ale už si nepamatuju, protože to bylo docela dlouho, co jsem to nehrál. Kdybych to mohl... A tak víte co, začneme autobusy. Tady začneme dělat autobusovou dopravu mezi těmahle dvěma vesnicemi a to bude sranda aspoň. Tak. Jo, že mi začíná sledovat. Jasně, following je zapnutý normálně, ano. To je dostupný. Tak. Dobře, a jiné otázky na mě teda nejsou, takže já se pustím normálně do hraní. Tak ještě tam dělat ty autobusy. A potom teda změním tu hudbu. To není potřeba. Tak, a teďka já si to nesmím plést s mašinkama, protože jak já jsem teďka hrál mašinky dost, tak tam se to ovládá částečně podobně, ale zároveň jo, jinak trochu než v OpenTTD a já jsem z toho vždycky zmatenej. Tam jsou trošičku jiný klávesový zkratky, takže... Já budu docela trpět. Tak, uděláme obrovský zásah do terénu, protože na to máme peníze. Radek bude Bořek Destruktor. No, tam v té naší druhé hře se jmenujeme... Ta naše společnost, myslím, Hradek a Cylon? Tak nějak? No jo. Tak, jinak co vám teďka hraje na pozadí je právě z Army 3 soundtrack, který vyšel k vlastně 20 letům Bohemia Interactive společnosti. Myslím, že to bylo 20 nebo 18, teď jsem jistý. Docela vydařenej. Tak, tady uděláme
Ale no tak, tak se nám tady zrušil kus kopce, no, nebo hory teda přesněji. A vy mi tady zakážete kvůli tomu hnedka ty vole stavět, no vážně, no, tak aspoň se mi propojil cesty, no. Tak nic, tak autobusy tu jezdit nebudou, protože mě teďka nesnášej, protože jsem udělal moc velký zásah do krajiny. Co jinde? Nějaký nápady? Možná. Jsou sami potravy. Tady je ropa. Tady je rafinérie, dostala dost z ruky. Že bychom letecky transportovali ropu na zpracování, to bylo taky dosa funny. Ale koukám tady strašně moc těch farem, tyjo. Kde je nějaký potravinářský závod? Tady. A to je taky trošku z ruky. No počkat. Tady? No jo, hele. Tady? No jo, to jsem dokonce tady měl nachystaný, abych tady udělal vláčky, no jo, proto tady mám to nádraží. Ty brdo, to nějak nahlas. To je hodně nahlas. Okej. Tak, to už je lepší. A furt je to moc. A to, takhle by to musí mohlo být dobrý, ne? Aha, počkat. Jenže já to tímhle zase zesílim. A dobročic. Tu. To je komplikovanější, než jsem myslel. A. Okej. Okay. Vidíte. Od zvukových zařízení si s tím tady člověk vždycky musí vyhrát, tyto, ono to není jednoduchý. Dobrý, tak, ale teďka teda vláčky, jinak tady byl ještě komentář. Použitý SSD disku, ale použitý SSD disky, no tak jako to, na to jsou programy, které ti zjistí tu životnost, nebo spíš opotřebení jednotlivých těch flash pamětí, že jo, které jsou v tom, těch bloků. Jako pokud to má třeba, nevím, ještě 90% životnost, tak je to v klidu, že jo. Takže asi takhle. Jo, jinak já jsem ještě nezapl zvuky, ale hry. To je... Počkat, ale ono to hraje na špatný zvukový stopě. Jsem to nepřepnul. Jak to? No se to nechce přepnout. No nic, tak to bude najednou, no. Ty jo, sabotáž. Zajímavý. Ty problémy se zvuky jsem nepamatuju, že bych tu měl. Okej. Okay. To zvuky hry. Přítomny. Jo, fouká vítr a tak. Jo, něco tam je. Ještě to možná malička to stáhnu. Ty bláho. Jo, a ono se to dokonce vyrestartuje ještě po každém tom. Aha. S tou hudbou bude větší problém, jsem čekal. Jestli se to stane ještě jednou, tak to budu muset se otevřít jiným přihrávači. Koukám, že zrovna tady to blbne. Je. Tak, a teďka teda vláčky. A... Ale, že mi nefunguje following ještě, jo. Ok, tak počkat, já tady teda udělám test. Ale, follow test. Pa, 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 pa. Schválně podíváme. Musíme si to dát. A funguje. Možná to byla nějaká chvilková bugnutá věc, ale... Hej, je to funguje. Tak, ale teďka potřebujeme tady teda transportovat pšenici a dobytek do potravinářského závodu. Takže, čas tady udělat nádraží. Kdybych posílal dva vlaky místo jednoho, on mi to teda odvozil jeden, a uděláme dva, ať máme víc vláčků, ono je to ve svý podstatě jedno. Tak to teďka jak jsou potřeba dlouhý. Ale čtyřkový. Máme to trošičku dál. A uděláme to trošku dál aspoň, tak jak jsou teďka klávesový zkratky si musím vzpomenout, tyhle. Ne. Jo, tohle je ono, jo. Tak, klávesová zkratka, potřebuji tady srovnat teda terén. Aby mě tady zase místní měli rádi, že dělám zásahy do krajiny, tyjo. Tak. Já. Pěkně v pohodičce a klídečku si tady budu stavět železnice. Co? Co to bylo? To nešlo. Teď kolem té stanici, tyjo.
se tu dějou divné věci. Zase? Proč jsi tady? Jako to se nedá táhnout v odsadiš. Jo, já už to chápu, já totiž stavím blbý typ železnice a potřebuji tyhle. Ha! Jo, už mi došlo, proč mi tahle hra hlásí problémy. Počkat, takže to musíme upgradenout, jo, dobrý. Tyhle ty já potřebuju. Lul. Bylo vtipné, tak. Vlak. O, ano. Jaký vláček tady použijeme? Nějaký rychlej, to znamená, ten má 100 v hodině, 100. Mám tu nějaký lepší? Asi ne zatím, co? Máme rok 1944? Jak díky za follow, teďka to funguje. Okay. Nevím, proč to, jestli to předtím nefungovalo, mohl to být nějaký chvilkový bug, to se někdy může stát, hold, no. Takže RH 1020 zatím vypadá, že by mohla vyhrát. Protože tahle, no tahle má menší tažnou sílu, má menší výkon. A má podstatně, no, no se podstatně menší nároky na údržbu. No. A mám tady zobrazit skryté. Nemám žádný skrytý, ok. Tak, já už jsem to hodně dávno hrál tenhle save, takže si musím trošku připomenout, jak jsem to tady měl. No a uděláme ty... Jo, zesílilo se to. Wow. Ok, to by nešlo. Ale já to udělám asi takhle, já se vrátím k tomu, že otevřu jiný playlist. Ok, takže dneska nebude správná hudba, je mi líto, protože tohle je nějaký nový problém, nechce se mi řešit jiný přehrávač. No takže se vrátíme k Arma hudbě, protože ta fungovala. Jej. To má být 35%, že? Tak jo. Ale funguje. Jo, dokonce na správný zvukový stopě, tak to tak necháme. Tak dneska bude prostě Arma streamy s OpenTTD hudbou. Bez OpenTTD hudby. No, opačně, tyjo, jsem to řekl. Vlak 15. A my potřebujeme vozití. Tady teda. Aha, já tady nemám žádný skrytý vagóny, protože jsou tady některý víckrát v různých variantách. No dobře. Ale teďka teda dobytek. Jo, to jsou ty na 32 kusů a ty jsou na 25. Ale přepočet váhy odpovídá. Jo, přepočet váhy odpovídá. No počkej, ne, ne, neodpovídá. Ten má 26 tun při 32 a ten má 24 při 25. No tak to se vyplatí víc tenhle. Tak, jasně. A tady se teda produkuje 90 tun měsíčně, takže já si myslím, že 3 vagóny by měly být OK. Tak, ano. Jdem. Tak, na pozadí teda Arma 3 Marksman DLC soundtrack. Tak, výborně. Já teda druhej a ten potřebuji, aby vozil, jo, zrní, jo. Takže pšenice, zase 3 vagóny a jeďte. Abych to potenciálně tu hru možná mohl ale trošku zesílit. Třeba. No, takže to máme nové vláčky, super. Teďka se tady bude produkovat jídlo a jídlo samozřejmě se vozí do měst. Akorát, že tady jsou samý malí. Otázka, přijímají tady jídlo. A, přijímají a tady. A, tady už ale taky. No, fajné, takže tady můžeme udělat rovnou nákladní automobilovou dopravu. Sice tady nemám kamiony ve svém modpacku, ale to nevadí. Takže tady uděláme nákladní zastávku pro auta, tady uděláme, to se tadyhle vykládat. Ne, počkat, tady se budou vy... Ježíš, oni zase mi nechtějí dát povolení, no to mě... To se jim zase nelíbí. Velmi slabé, tě bych je podplatil, tak to zkusíme. A už jenom slabé, možná už mi dovolí. Já jim tam chci vozit jídlo a oni mi to nechtějí dovolit, to je úroveň tohleto. Tak, máme depo. A ne. A my potřebujeme auto na jídlo, což je... Tady. Poster. Mám základní auta tady z
OpenTTDčka nebo původního Transport Tycoonu, následně Deluxu. Ty tady modovaný nemám, jinak, to jsem nechtěl udělat. A seznam modů bych mohl ještě ukázat, oni se na to vždycky potom stejně lidi zeptají, počkej, proč jim to je, jo, tady. Toť mody, které tu mám, moc jich není. A jinak koukám, že obyvatelé oslavují. První vlak dorazil, tadyhle, už se vyložil. A jim koukám, budu muset ubrat vagóny, protože já jsem se zase naučil v mašinkách, že jeden měsíc tam uběhne strašně rychle i na normální kompresi času. Tady se ty dny hýbají trošku pomalejš. Takže tady koukám, čeká jenom 49 dobytka. Což by se vešlo do dvou vagónů, takže já mu jeden uberu. A ne klonovat, jo. Akrát ty mašinky mě zblbly. A by the way, ty tak jasně někdy budu streamovat, až se tam stane, nebo přidá se nějaký novej zajímavý obsah, zatím tam toho moc nepřibylo. Spíš se to tak nějak tweakovalo, vylepšovalo, to co tam je. Tak a teďka teda to auto. Tak řekněme, že dvě by měly stačit. Já jsem měl udělat jedno a naklonovat ho vlastně ve své podstatě, asi komplikuju život. Tak. Jo a ty teda do depa. Tak a sem. Takže tady se budeš plně nakládat. Jej. Naklonujem. Ne, počkej, druhý depo, tohle. Bereme vagón. Tak. Jedeš. Naložíš. Jo. No a jsem ji vlastně zpomalil. A stejně se nenaložila plně. Až teď. On to bude tak akorát. Jak tady se vozí uhlí, tady mám, koukám, ještě normální čuchajdu, ano. Parní lokomotivu. Tady je ta lokomotiva RH310. Tady vozí uhlí odsaď. Koukám, ale nic moc efektivně. Oh. Koukám, že ta efektivita toho transportu je nízká, abych jim měl ještě pořídit kamaráda, aby se zvýšila, že to by asi nebylo ekonomický na údržbu ty lokomotivy a vagónu. To bych rovnou potom je posílal s jedním vagónem. A sem přijede, naloží se. A ta efektivita začne trošku asi růst, ale jenom na chvíli, no. Moc to trvá, ten transport, no nevadí. Tak jinak co v chatu? Rozbitý YouTube klasika. No. No jo. Tak jinak tady teda transportujeme efektivně jídlo, ty jo. Koukám, že možná budeme muset ty auta přidat, oni to nestíhají odvozit, tak přidáme ještě jedno. Takový poklidný hře, taková agresivní hudba z té army. Bych tam možná měl spustit z army dvojky, to je, tam je víc taková poklidná. My to fakt nezvládají odvozit. Tam budou další dvě. Jsem trošku přecenil transportní kapacity, koukám těch aut. No. Tyjo, to jsem měl spíš udělat vlak, když na to tak koukám, tyjo, ty auta to prostě nedávaj. Za chvilku budu muset přistavit další nákladní. No, už se tady začínají. Už to nestíhaj nakládat tady. Uděláme další, no. Další plochu. No, teďka vidíte, že už některý odbočí sem, když tady je ta je plná. Ono je to blbě vidět tady, bohužel, ale... Aby se nezdržovali, tak to vezmou vedle. Tak už mě tady mají aspoň trošku rádi, no, pořád stejně. Teda. To, že je teda zásobuju jídlem. Je to bída. Tak. Dobrý, co teďka dál něco zajímavého tady vytvořit? Co ta letecká doprava? Já žádný letadla nemám. Minule jsem chtěl teda letecky transportovat dřevo a to nevyšlo. Já bych se začal letecky transportovat ropu, protože ty rafinérie jsou strašně daleko od sebe tady. Vypadá tady. Nic moc. No. Potom bude chtít trošku rychlejší. Tady je myslím jediná rafinérie ve hře, totiž na ropu. Z
toho plyne ten můj problém. Ne, počkej, tady ještě je. Jo, tady to taky transportuje autama. For fun. Místo krátkého vláčku. Říkám, že těch auta lezí taky zbytečně moc tady. Možná. Můžu jedno ubrat. Tady bych měl ale odvážet. Jo, to se hodně rozrostlo to město už tady. Wow. To mi říká, že ten vlak, ale jo, zvládá to odvážet. Ale odsaď ne, aha. Takže na jedné straně ho můžu rozšířit. Dobře, tenhle ten vlak budu se předělat. Tady z tyhle ty rafinerie bych teďka mohl produkty odvážet zboží do toho města vlakem. Není špatný nápad. Tady uděláme vlak. Dáme jedničkovej. Sice to nebude asi nejvíc efektivní, no, co se dá dělat. No, je pořádně dlouhý to nádraží, když už. A... on to naspo... rychle depo, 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 jo, stihl jsem to. Tak, a my potřebujeme... jo, ty už máš tu lepší lokomotivu. Ale potřebujeme jiný vagónky. Ano, Bedřich. Bedřich taky se loučí, zcela jistě. Zarec. Teďka potřebuju se podívat. Osobní vagón. Který oni tam jsou? Tam jsou ty 47. Jsou... je to jsou který? To jsou nějaký velký vagóny, ale to je poštovní. Jo, to je on, jo, je to ona, jsem se díval. Špatný řádek, tak a poštovní. Je tam pošty. Hodně pošty, no dobrý, tak tři vagóny na poštu. A dáme je do prostřed. Je to trošičku, trošičku zarovnané, mohl bych je dát nakonec, ale už. Vedle. Tak, přijedeš, trošku toho naložíš, odjedeš, stejně to nezvládá, tak jenom posílit druhým, ale ne, ten mi teď nechce. Tak, a tady se teďka nesmíš plně nakládat, protože to tě zdržuje. Ty musíš jezdit sem se hlavně nakládat, protože tady to město hodně rozrostlo. Ty budeš prostě vozit hlavně z jedné strany, no. A, to byla lokomotiva parní, ale už jsou překonaný. Dělal druhý vlak, no, já bych tu mohl udělat druhý vlak ve své podstatě. A to předělám. Počkej, ale končí to nádraží až tady. Depo... s typem se rozloučíme. Že bych udělal, a jo, já to nebudu komplikovat, já to prostě dělám jako dvojkolejový systém. Jo, až na to, že já to tady musím napojit už, ojuj. Jo, protože tady je ten kopec, tady to, o. Vadí. Hold takhle, no. Vráceně. A to bude fungovat. Akorát, že teďka není prostor pro depo. Oh, depo chybí. Ale já vím, jak to udělám. Udělám tady. Ha! To taky nebude úplně ideální stav. Já teďka ale naklonujem ten vlak, ale to už možná bude moc, no. Ono to... on už bude příliš zbytečně dlouhý, tak odhodíme nějaký vagóny. Že ono totiž i v těch lokomotivách tady se jakoby transportujou lidi, ne, no v těch vagónech. No. Lidi ubývají, pošta moc ne. Pokud uděláte jeden na lidi, jde na poštu, a to by taky nebylo dobrý. A počkat, on zrovna jde do depase. Provést údržbu. Dobré, tak ho rovnou otočím. Tak, teď. Tady se ztratit, jak se mohl ztratit? Jo, tak to, že se ztratil, lidi ty semafory jsou dobře. By to bylo umístění toho depa? Oh, to je možné. Děláme takhle oba. To mělo fungovat potenciálně. No. Neměli ztrácet. Jede naloží. Jede sem, naloží. Co? Dvojnásobila produkci? Co? O, tady nám přibývá. O, tak přidáme auta. Tady produkci.
nice. 264 tisíc litrů měsíčně. Dotace vypršela na uhlí. Mě teďka tolik nezajímá. Tak a teďka jsem chtěl ještě transportovat tady teda to zboží. Když už jsme tady teda trošku pořešili vlaky, uvidíme jak to budou zvládat, když tak přidám jim vagóny. Otázka, tady je potůček, tak uděláme takhle most až sem. To můžeme dovolit. Ať tady neruším tok. Ty řeku. Něco na ten způsob. No a teďka potřebujeme zboží. Jo, oni mi tu jezdí tramvaje. Stíhají to? To se rozrostlo, tady jezdí tramvaje, který... O, slabý, jo. Je tam málo... No, a něco tam zastaví na docela dlouho. Střed. Úplně nalož tady. To ty tramvaje ještě v téhle době pomalý, no. 36. I kde oni mají depo? Tu. Ty jsou už lepší, ne. Jsou jenom ty, co mají 25 km hodině, pořád tramvaje, no. Trošku se to šourá. Já bych tím pádem potřeboval jednu přidat. Na středu se budeš plně nakládat, tady to budeš projíždět, to by mělo fungovat. Můžu ještě přidat další zastávky tady, no to asi teďka není nutný. Takže lidi jsou dobrý. Stíháme mi pořád odvozit poštu. O. Dává smysl. Tak přidám jednomu z nich jeden vagón, potom by to mělo už být lepší. Takhle, teďka pojďme dořešit toto. Kde? Tady. Přímá zboží? Ne. Až tady. Tady. Tady trošku bouráme kus silnice, no, je mi to. Tady takhle jako zarazíme. No, zbytečně dlouhý možná. No, no což. Tak. A tady rozhodně budu potřebovat tu výkonnou lokomotivu, protože tohle bude mít hodně vagónů. Vládají to odvážet. No, ani moc ne, koukám. Proč jsem tady dolů? Cisterny, kolik ona vlastně jedna uveze? 21 tisíc... 21... hektolitrů. Jíha, tyjo, to ještě zvýšilo z produkci. Wow, já tady za chvilku fakt budu muset udělat krátký vláček, spíš jako tak vidím. Protože mít tolik autíšek, každý ze separátní údržbou, kolik jim platím údržbu? Já to nezajímá teďka, jo, 647 ročně. A lokomotiva... by vyšla... nějaká normální... No... ta lokomotiva má údržbu jako tři ty auta, jo, jenom... Lul. No, tak se opravdu nevyplatí dělat to takhle. A víc to nezvládají odvozit furt, no. To potom předělám, dobře, ale teďka nejdřív odvážejme zboží. To znamená... zboží, tak tady je vagón. Jídlo, ceniny... dobytek... Jsi slepej asi. To je zboží. To tohle je zboží. Jo, vlastně tady vypadá trošku jinak. Dobře. Tak a může být ten vlak 7 polí dlouhej. To tak uděláme. Máš jezdit sem, zde se budeš plně nakládat a potom pojedeš sem. Se naplníš. Zbytečně dlouhý asi. Přece jen. A, další rok za námi. No toto ale letí. Tady furt nesvládají odvážet. Tyjo. Já bych byl rád, kdybych všechny ty auta měl v jedné skupině, jenže to nemám, tak je musím všechny označit jako kokot a všechny poslat do depa. Protože budou na hrazení. Já bych se poslal do depa i ten vlak. To možná nevím, no. Dobře. Taky do depa. Jo, ubereme vagóny, řekněme nějak takto. Taky do depa, prosím.
A ty taky. To? Žima, toho se... Je. Takže nechce do depa, teď už jo. Tak. Výborně. Tak, teď všechny prodám. Jdeme nahrazovat. To měl dělat v obráceně spíš. To nevadí. No vlastně ta hra to vezme tak nebo tak. Chytrá už v tomhle. Tak, tady zastávku. Tady křížovou zastávku. To už by, si myslím, že v rámci toho, že jsou tady ty ropovody a tady jako ta fabrika, tak myslím, že už by bylo jako pro ně levnější tady natáhnout jako nějaký potrubí, ale dobře, budeme to transportovat vlakem. Protože můžem. Udělat toho krokodýla. A ale se neplatí furt i tohle. Budeme komplikovat, budeme dělat tadyhle RH 1020. Nebo teda BRE 94 taky. Druhý typ, druhý způsob, jak to nazvat zjevně. To jsou. Ty jo, ještě zvýšili produkci. Wow, jsou blázni, tyjo, tady. Narazili na nějaký zajímavý, tyjo. Místo v přitěžbě. Ty brďo, tam toho čeká. Vidíme, kolik toho... Co? Co, on nemá druhou zastáv? Jsem mu nedal. Tak, obyvatele oslavují, jasně. To jeď sem. To? To zblbne, tyjo. Vlak se rozbil. Cože? Jak měl fungovat? Polesí. Poles? Zastaví. I proč se nechce naložit? Hro, co mi to děláš, tyjo? Tohle nechápu, kde je bug, ale... Stávka. Pojede do depa pro jistotu. Co se tam nechce nakládat? Ten dává se... On se tu ani nevyložil. Proč? No tak proto se tady nechce naložit, protože on se tady nevykládá. Jo tak, já už to chápu, ona je to čeropa v obou zastávkách. Do prčí, si jo, to rozbilo tý hře ten koncept, joj. Ha, dobře. Jo, to stane nefu zastavený hře, že jo. Dobrý, já tu zastávku musím postavit tak, aby ona tady nebrala v... Je, to je z komplikace. Já to já nepostavím takhle. Ne, to furt zabírá. Prelo. Co sami to tady zarovnáme takhle. Vyzrušíme tomuhle chudákovi depo. Tady teda protáhneme tu zastávku. Kam do těchto míst. Tady je to v pořádku. Takhle to musíme celý takhle obkroužit kvůli tomu, bože. Zapomněl na ten detail, že ona když ta zastávka bere tu samou komoditu, tak vlastně ji jakoby nemůže se tam vykládat zároveň. Tak jo, už je to správně. Takže můžeme obnovit. Tak tomu teďka chybí ale depo, no tak mu ho uděláme tady. Vložil se? Jo, nevyložil, protože ono to na té zastávce furt sedí, sakra. Tak jinak, ty jedi do zastávky číslo 2, kde musíme debugovat. Je mi líto, tak jestli zastav. Musíme tuhle zastávku zrušit. Aby se zrušilo všechno to, co tam v ní sedí. No. Ano, vlak se ztratil. Sedí. Tak, dobrý, už to zmizelo. To můžeme obnovit. Tady. Tady, ne. Tak jo, se jmenuje teďka už ale jinak. Tak, debugováno, jej. To funguje. Zázrak.
Dobrý. No. Když jsme tady měli trošku výpadek, tak jsem zvědavý, jak dlouho to tady zvládne odvozit či neodvozit. Zatím to vypadá, že moc se jí nedaří, tak jí přidáme vagóny. Pa. Tak, vypadá to, že nám playlist dohrál. Takže teďka pustíme z Army 2 něco. A nebo ne, dáme si tam... Ještě z Army 1. Tak. Trošku změna, Arma 1. Věřím, že jednoho dne to odvozí. A už začíná ubývat. Tady vypadá ze zboží, no. Teďka ty ale máš málo vagónů pro změnu. Co? Proč se tady se nenaložil? Šima, teďka mi se řekne, že tady se nevykládá, co? No jasně. A tak to prodloužíme o jedno pole. To teď. Furt ne. Zase město se rozhodlo, že z té zastávky nebude brát. Proč? Já mám zbourám víc cest, mě to je jedno. Teď už přijímá. To je ten problém. Aha, ne. Jo, protože ty máš furt nastavený. Dobrý. Už to funguje. Ten takový problém jsem tu zatím neměl, tyjo. Tím blbým vlakovým spojením. Otázka, zvládneš to odvozit? Ne. Tak, říkal se vagóny budeme přidávat. Pět polí dlouhý vlak, což by mělo fungovat. Dobře, takže pojďme udělat něco zajímavého. Hele, zrovna se mi tu nabídlo letadlo. Takže uděláme nějakou konečně tu leteckou dopravu. Otázkou je odkaď kam. A teď jsou dokonce dva ropné vrty, no. Kdybych já mohl sem letecky transportovat ropu. To by bylo jistě velmi zajímavé veledílo. Otázkou je aktuální letadla. Můžu transportovat ropu, jo, tyhle zrovna jo. Letí úžasnou rychlostí 308 km za hodinu. Mi říká, že i kdyby se toto, tak se to nevyplatí. No dobře, ne, tak budeme transportovat lidi. OK, beru na vědomí ropa, ta ještě nějakou dobu bude trvat. No ale odkaď kam? Potřeba nějaký pěkný městečko. Jo, aha, Mladá Boleslav, tady už jsem postavil autobusy. Ale tady je docela pěkný. Akorát, že tady bych zase musel zarovnat ten terén, jo. To se určitě tomu městu se nelíbilo. Je to letiště velký na začátku, takhle. Ale jo, to by šlo takhle. Já myslím, ještě se natolik nenakrknu. By mi tam zakázali stavět. Jo. Tak, hej, máme malé letiště. Tábor. A hele, tady bychom rovnou mohli létat ten kousek, když to je takovej kousek. Až moc kousek. Škoda, že tady není banka. Že tady banka je. My jsme totiž mohli transportovat i mezi bankama. Ne, vlastně oni tady jenom přijímají zlato. Ono, jo, to je zimní biom, tady to funguje jinak vlastně. Ale obecně tady bych udělal letiště. Jenže to bych asi musel zasáhnout do té hory, tyjo, to by se jim nelíbilo. No ne. Tak tady. Aby to bylo docela cool. Zruším kus cesty jenom. V uvozovkách jenom. Letiště Bruntál. No, to je docela rozumná vzdálenost na začátek hry. Tak, teďka, jaký letadlo uveze nejvíc? Tohle má 20 balíků pošty a 40 cestujících, tohle má 44 cestujících a 15 balíků pošty. Ale je podstatně rychlejší a má taky vyšší údržbu, jo. Ale jo, uděláme tohle. Installation. Jo, to půjde, jinak tohle má 30, 10, jo.
No, to už jsou ty nejmenší. Dobrý, takže... Jo, 40 balíků pošty. No, to je transportní. No. Plošník. Tak jo, takže uděláme tohle. Vítat. Tak a... Kde to je? Tu. Taky budeš plně nakládat. Jo, ale já... Ne, já jsem se překlik, sakra, ještě ne. Ale jo, aha, překlik, jo, už to chápu, já mačkám úplně blbý tlačítko, já chci... To pod tím, tak. Šlo by, že by transportovali jenom cestující... Nešlo. Vždycky dělaj... Já to je blbost, to by mělo jít, ne? Ale tak. Na poštu to jde specializovat, ale pouze na transport osob, ne? No to je teda hrůza. My musíme brát i zavazadla těm pasažérům, no to je teda šílený, co si na nás vymysleli příště. Počkej, já jsem se tady překlik tohletu. Tak jo. Si otevřeme druhý hangár. Naklonujeme tohle letadlo a změníme jenom tohle. Pošleme je proti sobě. Už se na obou nakládalo. Tak. Naše první letadlo. Když nepočítám ty, který se snažili transportovat dříví. Tak jo. Nám to tady odlítá. Takže tady můžeme rovnou ho naklonovat. Přehodíme zastávky. Co to druhý? Už je taky na cestě? Já už je taky na cestě. A. Takže rovnou dáme naklonovat. Uděláme 4 pro začátek, já si myslím, že by to mělo být tak akorát na tuhle vzdálenost. No i když těch cestujících zase tady tolik zatím není. Ale já tady ještě naplánuju rozvoj toho města tím, že mu tady představím cesty. Tím se to trošičku zlepší. Je přemýšlel, no a víc to tady asi teďka neboostnu, já bych jim mohl darovat... No, nové dotovat teda, spíš teda přesněji, nové budovy, tak jim zaplatím. Skoro 250 tisíc. Aby teda se trošku rozrostly. A rozrůstejte se tady dolů, jako tam na druhou stranu je mi to k ničemu, protože to letiště, že jo, bere lidi jenom tady z toho prostoru vyznačenýho, ne odinut. Takže jako, potřebuji, aby tady přibyly baráčky. A nebo případně, tady zainvestujeme ještě trošku víc. Dáme mosteček přes řeku. A trámový ocelový, jo. Jo. Kolik tam bylo? Jo. 257 km za hodinu přes to auta můžou jezdit. Čekajte, se schválně podívám. I kolik jezdí nejrychlejší auto v téhle době? 60 km za hodinu. To mají dostat, myslím, rezervu do budoucna vzhledem k tomu použitému typu mostu. Tak a jim totiž rovnou udělám to, že tady trošičku zarovnám ten kopec. Udělám jim tady takhle cestu, na druhém břehu, aby stavili baráčky, což je stále v dosahu toho letiště. Že tady všude potom budou se scházet lidi. Protože prostě odsaď z toho kopečka tady nahoře, z tohle baráčku, už jsou lidi příliš líní, aby tam chodili, to už je moc daleko na ně. Vlastně už odsaď dokonce. Si utěpkali nožičky zcela jistě. To se nesmí stát. Tak, jak to vypadá na druhém letišti? Ježišmanko, tady to se nezvládáme odvážet, no ale to je tím, že prostě není kapacita, no. Navíc prostě jenom jedna runway. A potom ještě letadla právě přiletějí, tak oni musí kroužit, protože zrovna jde vždycky nějaký navzlet nebo na přistání, jak se to tím zdržuje. A já až časem budu mít lepší možnosti výstavby, co se týká letadel. A hlavně letišť. Budu mít víc runway a tak. Teprve přijde. Tak tady taky předšablonuju městu, jak se má rozvíjet. Můžeme propojit s tímhle. A tady se staví barák. A cesta tady nejde postavit, tak jsem chtěl, nevadí. Tady postavíme cestu. Já. Že můžem. Je se dost. Rozhazování v tuto chvíli naštěstí už, tak si to můžu dovolit.
Tady bych mohl udělat, ale to je furt takový malý, tyhle. Přemýšlím, že bych ještě někde udělal nějakou dopravu, ale jsou tak malý vesničky, ale oni se jinak nerozrostou, když tam nezačnu. No jo, a teď jsem udělal tu dálkovou dopravu. Lul. Úžasný, mě tady mají rádi, koukám dokonce. Jo, tam je více cestujících, než stíháme odvážet. O, se to docela rozrostlo od té doby, koukám. Je to tady. Mají mě rádi a samotná zastávka. Co na to ujde? Je to tady. Tak, dobře. Přidáme ještě jeden autobusek. To tady může valit celý 60 km v hodině. Já jsem ho poslal ale blbě. Jsem ho udělal obráceně, než jsem chtěl. To nevadí. On se to potom časem srovná. Tak, tady nes... O, tady odebíráme všechno, aspoň z jedné strany stíháme. Má poruchu. Dýmí. Jak ty stromy tady jsou docela nebezpečný, tyjo. Ještě, že to ta hra nebere v potaz, tyjo. Tak, jinak jak to vypadá zde? Odvážíme ropu, odvážíme a zboží odvážíme ve svý postech. Jo, odvážíme. A 63. Úplně značka ideál. Ano, bylo to AN2, jej. AN2, staré, dobré. No jo. Ty měli úžasný zvuk tyho motoru. Tak tady bych to nádraží mohl zase pro změnu trošku zkrátit, když jsem ho tak jako prodloužil na druhou stranu. Tak. 21.32, tak ještě půl hodiny do konce streamu. A tady odvážíme. Tady odvážíme, jo, všechno je dobrý, není potřeba nic měnit. To zvládáme. Vypadá tu. O bože. Boeing 377 Stratoros Stratocruiser. To už umožňuje ty lepší letiště. Ne. To ještě pořád startuje z krátký runway, Stratocruiser, jo. Ale teďka víme, že tady je potřeba trošku přidat vagónky, protože tady farma zjevně zvýšila produkci, když zjistila, že skutečně to, co vyprodukuje, se využije. Tak, pustíme. Musíme to takhle. Kolik teďka produkuje? 160, no? Tak, tady chceme tohle. To už se nevejde na tu zase. Je, oni se už nevejdou. Nevejdou. Jsem tady udělal čtyřkový, no? Jeden, dva, tři, čtyři. No jo, jsem tu udělal čtyřkový. Nádraží. Oha. Teďka kvůli tomu pomalu nakládá. Čekatele, jak to, že tenhle se vejde a ten ne? Okay. To je tohleto. Ty ty masy, já jsem jim dal rozdílnej počet vagónů, jo. Aha, já jsem se překlik. Tak jo. No i když ono to sedí, ono vlastně tenhle uveze celkově míň a tady prodloužím a je po problému. Tři. Stavíme depa. Ty vagóny asi stejně potom bude třeba se ubrat, no. Už je jedno. Ono totiž ten vagón na zrní uveze 37 a ten na dobytek 32, že jo? Takže právě proto tenhle, když má o pár vagónů, nebo vlastně o jeden nebo o dva, víc, tak to teoreticky dorovnává, protože ten uveze 288 tím pádem a ten 250, a tak to se mu dá moc vagónů, fakt to je moc velký rozdíl. Já tak ne, necháme ho tady vyložit a potom uberu vagón. Je vyložený, jo. A je, má délku 5, co to je za...
Tak, teďka už je to 256. Přesně. Jak tady nezvládáme odvážet jídlo. Moc jídla. Už nás tady mají, aspoň nás tady už mají, jo, už nás tu mají rádi díky tomu. Trvalo to nějakou chvíli, ale už to máme. Fajn. Přemýšlím. No a potom ještě vylepším ty letadla. Tak na něco nezapomněl. Dobrý, takže se všechny tyhle auta můžu svolat do depa. Větší oprustě. A se nemá povoleno. Tak. Ok, to jsme všechno. Jsou nějaký klávesový zkratky na zavírání všech těch aktivních oken a podobně, že já si už zase nepamatuju. Ona ta hra se dá hrát mnohem efektivněji, než já dělám klikáním, no. Ale bohužel doby, kdy jsem ty klávesový zkratky znal z paměti, už jsou ty tam, hlavně když se mi to plete teďka s mašinkama. Takže tohle všechno může pryč. No jo, jenže teďka otázka, co já, jak já to sem dovedu, jo. Ale tady berou jídlo. Fajn. Děláme tady. Tři pole dlouhý. Mělo být OK. Tak. Tady mu dělám dítě do silniční si ho... Ne! Jsem to blbě vytl. Aha. Opačně. Jsem to udělal celý blbě. Tak. Otočit koleje. Ale počkat, ale já myslel jako... Otevřená okna. Jo, deletem se zavřou úplně všechna. Aha, vidíš, že mi to připí... Jo, takhle, já jsem totiž myslel, že delete je jenom vždycky, že najedeš myší kamkoliv na to okno. A když dáš delete, že zmizí, jo, že nemusíš jakoby se trefit do křížku ve své podstatě. Ale to zavře všechna, já jsem myslel, že to na to je jiná klávesová zkratka. Tak to se možná změnilo, já jsem hrál původní, že jo, Transport Tycoony. Potom, když vyšly Deluxy jako rozšíření, tak Deluxy, no a postupně, že jo, vzniklo OpenTTD za všechny ty roky. Oni se ty klávesové zkratky měnili, jo, tak to je dobrý, díky za info. To jsem fakt si už nepamatoval. Nebo se to právě změnilo, co já vím, no. OpenTTD věřím, že už je to asi dlouho. Já jsem taky hrál, že jo, ty Transport Tycoon Deluxy pečovaný, že jo, jak byly ty peče 1.8, 1.9 a tak. No, tam zase byly jiný klávesové zkratky, no se to docela efektivně člověku popletlo za ty roky. Tak já myslím, no snad bude stačit, je takhle krátký. Zase to už bych ty nádraží skoro mohl spojit přímo, ale hra to takhle nebere, takže. Vezmeme siláka tohodle, to má 4284 koní aspoň. Tak a můžeme mít tři pole dlouhý, to znamená... Zase kde to je, tady, tohle zboží. Tak se zrovna se rozhodl na tu druhou stranu, sakra. Doufal, že se rozjede sem, než mu tu zastávku zadám, tak ne. Jo, počkej, já se dám zboží, já jsem blbec, to je jídlo. Tohle z té rafinerie. Chceme, jídlo, to je... Tohle, to jsou ty bílí, tak. Teďka on uveze na jednou 160 tun, no, a ta cesta mu trvá k mnohem kratší dobu než těm autům, to by mohlo fungovat. Jinak pro lidi, kteří náhodou tuhle... Kterou nezná. Žiž, jak to, že se zase nevykládá? To mi neříkej. Jo, ono je zase jídlo i tady. Ježiš, no to zase. Ta zastávka je moc blízko. Jo, no tak na tenhle problém si nezvyknu, jen tak. No jo, to je tak, když se dělají takový krátký právě spoje. Dobře, zajít do depa. Tak já to budu muset postavit někde dál. No, otázkou je, kde dál. Teda za chvilku to město si rozstřílím takhle, ty. Takže, no tady to ještě bere. Tady už ne. Odbouráme jeden barák, aby mě zase v tom městě neměli rádi. Počkat, ale to jsem obnovil tu půl, jo, no, tak nic. Tak zase zbourat, musíme počkat, až to zmizí. Což předpokládám, nejde nějak smazat. Já už zmizla. Naštěstí netrvá moc dlouho. Jinak co jsem chtěl říct je, že pro lidi, kteří by náhodou tuhle tu úžasnou staříčkou, ale stále právě rozvíjenou díky komunitě hru neznali, tak se dá hrát i v multiplayeru a samozřejmě kvůli tomu, jak má stylizovanou a jednoduchou grafiku,
tak ji dneska rozjedete prakticky na jakýmkoliv počítači, už myslím je i pro Android a pro macOS verze. A dá se to hrát i v mulťáku. Buď s ostatníma lidma, že hrajete za tu jednu samou společnost, tak třeba děláme s Radkem, nebo to můžete hrát i proti sobě. Takže jako rozhodně. Právě jako kouzlo téhle hry je v její ve své podstatě jednoduchosti, ale zároveň je dost komplexní pořád, jo? Takže ona se jako člověk se jí hrozně rychle naučí hrát. Protože jakoby je jednoduchá na pochopení, ale na druhou stranu máte tady spoustu věcí, co dělat, jako jo. Takže právě v jednoduchosti je krása, dalo by se říct, tak už nám to konečně funguje. Tak, teď už jsme se koukám dostali do Army 2 soundtracku. Tak, ale teďka ty letadla jsem chtěl ještě vyměnit, takže... Tak, už to tady... Jezdí... Jo, nice. Já zjistím ještě, jestli jsem tady těm vlakům nepřidal až příliš vagónu. Jestli jo, co? Nemoc. To jsem předpískno. Ubereme zase. Otázkou je kolik, no. Tady čekalo 118 tun, no, to jako, to jsme ještě pořád dost... Ne, počkej, já si koukám na špatný vlak. Detail, no, tak... to necháme. To mohlo fungovat. Teď tu čeká... 92 dobytka. Sem pošleme... A zůstane... Jo, 115, no, je 128, jo, to bude dobrý. To se prohodí, že tenhle bude vozit míň. Jo, počkat, to je tun dobytka, já jsem řekl tun dobytka, ale to je kusů dobytka, jsem si vám říkal, ty, jo, že by to bylo napsaný v tunách, ten dobytek, to by bylo trošku divný. Ne, je to napsaný správně, jenom já jsem to řekl blbě. Tak, ale už jsme se vydělali další milion. Ale ve správné měně. Radek ten vždycky, když hrajem, tak používá jeny jako měny, jako měnu, jo, má japonský jeny, takže ten vždycky, když jako chce postavit někde kus silnice, tak ho to stojí desítky milionů jenů, jo. Pro mě jsou to tisíce, že jo, jelikož mám libry, předpokládám, že každý pozná znak libry, že jo, tak říká. Mám pevnou měnu, jej. No, v téhle době ještě byla, jo, to měla kurz, jo, aspoň pořádnej. Tak, ale teďka letadla změníme, a jelikož mám tady jenom letadla, tak uděláme to pomocí tady tahle krásné funkce, výměna vozidel. A nahradíme je tímto všechny. Tak. Takže jakmile tyhle ty moje letadla někdy pojedou do hangáru, tak se prodají a automaticky se koupí tyhle. A i se změním trasa, všechno se jim přenastaví. Oj, co se to tady stalo? Tady něco zmizelo, tady byla nějaká fabrika, už tam není zjevně. Něco jí snědlo. Jinak, tady není banka? Není banka, to je škoda, tady bych mohl totiž vozit přímo odsaď zlato do ní. To je nejbližší banka, tady. Asi, nebo tady asi bude taky, jo, tady je taky banka. Jo, hane, já tady vozím právě do té banky, tady hele, odsaď autama. No, tady se produkuje strašně málo toho zlata. Nebo ničo je, tady s uhlím. Dobrý. Fajdy jezděj. Jo, tady je papírna. Jsem už doufal, že to bude potravinářský závod a ono nic. Tady banky nejsou jak na potvoru u zlata. Tady je pořád to moje první letiště kvůli tomu dřevu. Já tady je ale. Jo, to je taky papír. Tak ramoni vždycky ty továrny na jídlo na papír mi připadá hrozně podobný. Hele, tady je uhlí a tady je to a já to nevyužívám. Ale to je chyba, přátelé. Kolik máme? Ještě čtvrt hodiny do konce, to stihnu. Uděláme vláčky jednoduše. Mě to snad nebude tak komplikovaný dělat. Trošku to vyrovnám, to není nutně potřeba. Jsem takový maximalista. A jako na potvoru zrovnat, jo. Ale tak. Ježiš, mi to zase nedovolej. Ne. Dobře. Stavba železnice se komplikuje. Prej jednoduchý. Uf, maravu, mi tady zase nedají. Ně, musím obejít kolejem a celý. Jak budeme, jo.
naštěstí z té továrny počkej, to oni mi teďka určitě nedovolí tady postavit ale tu zastávku, ty jo, jak je znám. No do prčic, no, tady budu muset zarovnat. No, ne, no. Je. To mohlo. No, samozřejmě, že mi to nedovolí. No taky podplatíme tady místních, hele, místních 114 občanů, tyjo, podplatím, tyjo. 849 tisíc, tyjo. Dobrý, no. Mi to snad dovolej. Děkuji. Tak. Teda pěkně zbohatli kreténi tady. Byl jenom dělat. Počkat. Špatně. Tle. Dáme taky depo. Dáme depo. A uhlí. Kdyby to chtěl jako rychlejší lokomotivu, ty 100 km hodině. Je. No. No, máme. 19.50, to brzo přijde. Diesel. To je pokrok. A ona i ta elektřina se bude zlepšovat, ty elektrický, no. Tak, ale my teďka chceme uhlí. Uhlí je někde nahoře tady. 37 tun. Tady se, no, tu už to má malou produkci, je. To na nic. No a zase, proč jede na druhou stranu? Já jsem myslel, že teda oni vždycky jezdí směrem nahoru, jakoby. To se ukazuje zase, že ne. Ne! Ne! Jsem to úplně překliv. Tak. Asi na to je nějaký, počkat, na to je nějaká klávesová zkratka na to plně naložen, ne? Jo, kontrol, jo, už si vzpomínám, no. Tady takových věcí, jak si tu hru usnadnit, a já to nepoužívám. To by možná stačil jeden vagón, když na to tak koukám, boha. Jsem nečekal, no, to má taky malou produkci. Zbytečně to. To nebude moc výdělečný, no nevadí. Ale uděláme tu tunel. Češi mají rádi tunely, tak uděláme tunel. Taky obrovský drahý tunel kvůli tomu vlaku, tyve. To bude trvat, než se ten tunel zaplatí kvůli tady tyve. Přepravě tak málo uhla. Ale tady si asi fakt udělám teda levnější lokomotivu na provoz tím pádem. Takže chceme 100 km v hodině, ale chceme zároveň levnější provoz. Takže tohle. Ty, ale to má spolehlivost jenom 67%. Jo, ona už je totiž zastaralá, ona už nemá servis pořádně. No tak nic, no tak tuhle ne. No ale potom stovkou už jezdí jenom tadle, no. To je napitel, no, se nádělá. Vyškat, no, tohle, no, tam má 88, tyjo, takovou údržbu, no to ani náhodnou. Takový drahý. Ale teďka teda, kolik těch vagónů, bude stačit ten jeden, ale asi jo. Uvidíme. Tak, se teďka tady musí zastavit ten vlak. Neměl na vybranou kam jet, aspoň jednu pro jednu. Jo, ten ještě tam nedojel, že? Ježiš. Rozbil si okno. No dobrý, tak ty můžeš rovnou do depa. Zahodíš jeden vagón. Tady jsem to možná mohl dělat spíš těma autama skutečně, tyjo. To se rozhodl pro vlak, protože nakonec jsem vždycky auta předělával, tyjo, na vlaky, ale tady to nevypadá, že bych chtěl zvyšovat produkci zrovna. Stíhá to odvozit teďka na druhou stranu? Nestíhá. Ty bude potřebovat ještě jeden vagón, to vypadá přece jenom, ale já to udělám jinak, já mu dám rozkaz, aby se tam plně nenakládal a tím to vykompenzuju. To je dobré. Pak je ale. Ne, počkej, to je ten menší, já chci tenhle. No, ono je v podstatě jedno, který tam teďka dám. Jo, počkat, ale mím se tady udělal ten jízdní řád vlastně, co? Jo, zůstaň 8 dní. Já to vlastně můžu přesto. Jo, vlastně, já nepoužívám jízdní řády, to je chyba, já bych vlastně nemusel dávat plně naložit. Ono by stačilo úplně, kdybych jim tam nastavil ten jízdní řád se zpožděním, no. Taková trošku větší piplačka, než se to vychytá optimálně, ale... To tady stíhá to? Jo, tady to funguje, je s tím plně naložen. Takže... Tady čeká jak dlouho vůbec? 8 dní teda? Aha, ono tam je hlavně furt plně naložené, to je ta chyba. Zůstan 10 dní.
Kam změnit čas? Zůstaň tam jenom. Kolik? Mám 5 dní? Uvidíme. Tak. Jo. Jo, to funguje, to je dobrý. 5 dní akorát. No, tak kolik já už vydělal? 920 v loni, protože byl koupený začátkem roku, jasně. Nebo koncem roku, ale v novém roce už vydělal to, ale to je dobré. Možná na chvilku vydělal na ten tunel tady. Měl v loni záporný, tenhle ještě později koupený. Dobrý, tak co ty letadla, když jsme teda vylepšili? Tady koukám teďka málo lidu, kde si teda nějaký baráčky přistavili, ale... Jo, ty jsou ještě v dosahu, dobrý. Tak tady ještě uděláme další dotaci. Jo, ono tohle město chce jídlo, aby se rozšiřovalo a doprčit. Ono se bez jídla nebude rozšiřovat. No nejbližší jídlo je tady. Ale kde je nejbližší farma, jo? Jo, tady je farma. Ha. Dobře, takže ještě potřebujeme teda dovést sem jídlo, to je kopec, jo. No, tak pojedeme do kopce. Ještě stíhám. Děláme dva vlaky zase, děláme separátní, protože můžem. Máme to tak... Ne! Ne, jsem to zase udělal v obrácení, sakra, mašinky, neblubněte mě. Tak. No. Není přímá zboží, no to je od nich pěkné. Takhle, my chceme zpátky sem. A to bych mohl udělat jako jednu kolej, ale asi nebudu komplikovat život. Nehraju to v mulťáku, takže mě už tak moc nezajímá údržba. Nemám konkurenty, který by mi něco vystýlovali, takže... Takže ho spíš takhle. Když to otočím takhle, tak to můžu udělat až tady, co? Jo, jenže jeden vlak bude muset ještě vozit. No, tak to musíme. Tady musíme, já to vlastně můžu zarovnat takhle, jo. Tak uděláme. Jo. Takhle to zarovnáme. Tak a tam to potom prodloužím na druhou stranu. Tak. Vlastně můžu i sedmičkový, protože já to protáhnu takhle. Počkat, ale jde teďka dolů. Jo, jde to, umí to hrát dobrý. Tak, jo. Uděláme depa. Pipa z depa. Tak a teďka to už musíme jenom spojit. Jak říkám, tady by se dala úplně krásně udělat jedna kolej, aby tam jezdilo víc vlaků po ní, jo, ale... Nebudu komplikovat život. Už nemusím. Otázka je tady dolů. Normálně asi. Jaký hodky na kole je, sakra? F, ne. Napište mi někdo, jaký hodky na kole je, tyjo. Takže... No, tunel jsem našel. Jo, a, už jsem počkat, už jsem ho našel. Ne? A, jo, Ačko. Je to Ačko, jo, je to Ačko. Jo, kole je na Ačko, dobře. Musím zapamatovat a začít hojně využívat. Tak, píšíme, ať to je rovně. Tak, jo. Tak. Jak tady se produkuje? Málo zatím aspoň, takže... Ne! Tohle ne, to... schválně, tyjo. To má tah 91 koní, nebo teda tah 78 kN maximálně. Tyjo, schválně, kolik za to můžeme zapřáhnout vagónu, aby se to rozjelo, to by mě zajímalo. Nějaký, který má pěkně kulatý... Ale 30 tun. Je tady někde celková váha 79, jo. Roztlačí to. Jo, roztlačí to, to je borec. Akcelerace není nejvyšší, ale ne, on už jede 30. Zajímavý, teď já tu mám zapnutý ten... tu realistickou fyziku.
skoro divím, že to... Ty jo. Tak přidáme další. Jdeme na experiment. A ona se to furt rozjede? Lol. 319 tun to roztlačí, vážně? Při 91 koních? Ty jo. To si člověk pomalu říká, kolik jeho Felicie tím pádem uveze, bo. No to asi těžko, ty jo. No dobře, no ne. Ne! Ty jsi měli do depa, otoč to. Budeš nahrazen. Vystřídán. Něčím použitelným. Co si myslíš o AMD Ryzen 5 1600? No, myslím si o tom, že je to procesor. Jako... Oproti čemu myslím? Prostě jako... To není otázka, to je jako, by se někdo zeptal, co si myslím o tamhle té červené Felicii třeba, jako jo. Pokud se nezeptáš přesněji, tak jako není k tomu moc co říct. Na internetu najdeš stovky výsledků testů, kde jsou ty procesory porovnávány oproti sobě, takže se podíváš, pokud ti jeho výkon vystačuje pro to, co na počítači chceš dělat, tak je to procesor pro tebe, pokud ne, tak ne. Pokud třeba Intel ve stejné cenové relaci má něco lepšího, tak je v tom případě lepší Intel, jako... Záleží zase na, jako, o tom, co na tom chceš dělat, takže tahle ta otázka je absolutně o ničem. Protože prostě, jako říkám, jo, je to procesor, to si o něj myslím. Dokud se nezeptáš konkrétně na něco specificky, tak nemám ti k tomu co dodat. A víc. Tak a teďka nechceme tenhle vláček. A teda zase budeme hledat, jo. Tak, teďka nechceme zrní, tak. Musíme začít, tyvo, no to není úplně daleko, ale tak dáme 3 vagónky. Tak. Takže kontrol podržím, ano, budeme se plně nakládat. Je to konečně, se začínám vzpomínat na to, jak se ta hra měla hrát. Tak a druhý vlak. Tady dobytek. Tam se vejde 32, jo, to furt je do těch 90 fajn. A, teď jsem to nepoužil. Tak, jezděte. No. Teď. No a teď už nekoukám, už je 57, ale příště odsaď budeme muset dostávat to jídlo sem, aby se tady tohleto městečko, tábor, této hře začalo rozrůstat. Tady ještě teda dotuju budovy, aby se teda rozrůstaly díky financování, ale... Jo, to je docela dost, už je tady cestující zase na to, že... Co teďka zona naložil? A jo, ale ono to tady jako... Pohadaj. Tak, máme 52. rok. Vlak dorazil, ještě se podíváme, jak se vrátí. Kdy tady na něj bude čekat. Jo, málo, ty, já jsem to zase přecenil, koukám. A on to taky dodává jenom po... Reálně to dostává ta zastávka, no, míno, o třetinu, tak to je potom jasný, že mi moje výpočty nevídou. Není přímá cestující, nice. A, to už je lepší. Tak jo. Takhle, teď už to ukládám. Počkat, ale to je správnýho saveu, to byl který? Plus jedna? Jo, moje firma, to souhlasí. Ty, úžasné pomenování mých saveů, že se v tom nevyznám. No. Super, no. Tak jo, takže tady jsme hotovi. Takže přejdeme sem a chvilka pro finální talk show. Máme teda minutu do konce streamu, oficiálně minutu. Takže pokud se chcete ještě na něco zeptat, tak napište. A když napíšete, tak to zavřu a půjdu si dát konečně večeři. No a další livestream teda je v pondělí, kde s Radkem budeme pokračovat v našem hraní Shoguna 2 Total War. Kampani. Tak a máme... Tady text. Závěr. No. A já do příště musím zjistit, proč mi blbylo to nastavení ty hudby. Ty divny. Takže na to je tím pře... Jo, ono to totiž... Jo, vlastně, ono to OpenTTD má tu hudbu v těch. Jo, a on zrovna ten podplayer to přehrává správně, což ale se pro... Jo, už vím, kde je problém, no tak příště už to bude správně. Tak, žádné otázky, komentáře nechodí. Ještě chviličku počkám. A vypadá to, že nic. Na pozadí stále hudba z Army 2. Teďka už teda. Operace Arrowhead. Který nám přineslo Pákistán. První oficiální pouštní mapu do Army, dalo by se říct. Do Arma série. Eh,
Tak jo. No, takže stream 3,5 hodinovej máme za sebou, nikdo nic nepíše. Takže já se s váma loučím. Budu se na vás teda těšit v to pondělí u dalších streamů nebo případně u videí, které vychází pravidelně na kanále CGS. Mějte se dobře, přeju vám pěkný zbytek večera. Starec!